Takže dámy a pánové, kolegyně, kolegové, milí přátelé, ať už facebookoví nebo instagramoví, je vás hodně. Dovolu si vás trochu vytrhnout z přemýšlení nad tím, co již dnes bylo řečeno, a přispět také svou troškou do mlýna. Slibuji, že nebudu mluvit dlouho, budu ještě kratší než Tomáš Portlík. To, že nezbývají ani celé dva roky do dalších sněmovních voleb, to nám je všem jasné. To, že chceme uspět, to nám je jasné také. Ostatně pan předseda zde mnohokrát řekl, že příští vládu chce sestavovat on. Ale to, že z 13 či 15 % to stačit nebude, to je nám jasné také každému. Máme program, máme kampaň, máme nové vedení. Máme však plán, jak získat těch 20 a více procent? Pravda, komunistické a socialistické voliče asi mít nebudeme a chvála Bohu, ať si je má klidně ano. Ovšem pořád je tu stále velké množství pravicových voličů a ty musíme získat opět na naší stranu. Představili jsme veřejnosti náš program prostřednictvím tiskové konference. Je však čas vyrazit mezi lidi. Do českých, moravských a slezských měst, městeček a vesnic. Pokud chceme uspět, musíme se naučit pozitivně mluvit o vlastních tématech a hlavně podávat je lidem jasně a srozumitelně. Už to zde taky několikrát padlo. Umíme vést dlouhé debaty při nekonečných konferencích na různá témata, hybridní hrozby, penzijní, další reformy, ekonomická témata, ale dokážeme to převést do normálního jazyka a vyjet s tím na venkov? To, co se nyní děje v této zemi, kterou pomáhala v této společnosti, kterou pomáhala ODS od 90. let budovat, kdy se ze samostatné společnosti mění opět v závislou, to, že člověka uspokojí kobliha, stovka k důchodu navíc či levná jízdenka, aniž by přemýšleli, co bude zítra, tohle přece nás musí vybudit. To by nás mělo vyburcovat a zvednout ze židlí a od pultíků tiskových briefingů. ODS má tu výhodu, že například oproti TOP 09, zde byla paní předsedkyně, tak nás znají i mimo Prahu. Byly doby, kdy jsme měli své voliče ve všech regionech, ve většině měst. A kam se poděli ty voliči? Ty voliči stále existují. Oni se však bojí ke značce ODS přihlásit. Naštěstí ne všichni. Politika je však o lidech, spíš o lidech, než o názvech stran. Pojďme voličům ukázat, že ODS má své osobnosti, že umíme jasně a srozumitelně vysvětlit náš program, naše cíle, a máme dnes nové vedení a to by se právě mělo více než doposud rozjet do těch regionů, nejen pan předseda, měli by všichni, celé vedení, my všichni, celý tým, měli bychom tam diskutovat, vysvětlovat po těch hospodách, na těch náměstích a odpovídat jim na ty dotazy. Musí nás poznat, ale nejenom přes Facebook a Instagram, ale skutečně, jak už řekl i Jaroušek Kubera, ukázat voličům, že jsme postavy reálné z masa a kostí. A už budu končit a závěrem jenom bych chtěla rozloučit se zde slovy železné Lady Margaret Thatcherové. Ta, když nastoupila do pozice premiérky Velké Británie, tak řekla, že chce zemi, kde platí vstanu a jdu, místo zůstanu sedět a počkám si. A to je přesně ono. Pojďme těm voličům vysvětlit, že ty pečení holuby, jak lítají tady teďka v Čechách ve vzduchu, že oni nejsou zadarmo. A že je potřeba opravdu myslet na budoucnost našich dětí, je potřeba myslet na budoucnost našich vnuků a pokud skutečně na to budeme myslet, tak musíme volit jedině ODS. Děkuju vám za pozornost.